Právě jsme dorazili do Berlína, kde za pár chvil začíná světová premiéra Škoda Kodiaq. Abyste se nedivili, kdo je tady se mnou, to je Pedro, známý youtuber. Jak se těšíš na večer? Já se těším hrozně moc, protože Škoda Kodiaq je asi jediný auto, u kterého jsem fakt sledoval, až spatří světlo světa. Těšíme se všichni, tak pojďte s náma, jdem se podívat na večer. Ale za mě je to mega krásný auto, fakt nádherný. Já hlavně miluji SUVčka a miluji Škodovku a tohleto spojení mi prostě dělá dobře a fakt se mi to hrozně líbí. Vytáhnu deštník. Škrabka. Tohle je super. To by se mi hodilo na rybách tohleto mimochodem. Svítí krásně, veď? Děkuju, že jsme si mohli spolu takhle pokecat. No já děkuju za to, že jsi mi ukázal ty vychytávky. Užij si večer, ahoj. Díky, ty taky. Pre mňa taký produkt je skoro ako, by som povedal, ako zrkadlo. Tých ľudí, ktorí na ňom pracovali. Naozaj sme sa snažili všetci robiť to poctivo, robiť to značením. My veríme aspoň to, že to je tá správna cesta, aby ten zákazník nakoniec naozaj dostal poriadny produkt. Ja teda som nadšenej z toho, jak vypadá. A takové auto by určite své uplatnění našlo. Takzvaně, že bychom ho uplacírovali. Kam byste vzal Kodiaqa na první jízdu? A já si myslím, že domov. Toto auto má tu výhodu, že já se učím normálně řadit, ale už když chcete, tak si můžete vybrat už automat. Alebo třeba, že to vozidlo už má kamery vonkajšie. Takže já si myslím, že právě je to hodné auto pro ty, kteří začínají. Tento vůz je první plně onlineový vůz s tou plnou konektivitou, který značka Škoda uvádí na trh. Já jsem maximálně spokojený, protože já si ho chci koupit, víš. Podpíš ty sedačky, tak tam máš normálně pro 4-5 lidí. A když jdeš právě někam na akci, tak to je prostě zázrak. Konkrétně tahle červená nebo bílá, to budou prostě krásný auta. Ta něžnost tam je, co je důležité. Takže tady vidíte, že skutečně se nám podařilo skloubit spoustu vlastností a ty cílové skupiny, v které my věříme, jsou poměrně široké. Takže toto všechno zvládne náš nový Kodiaq. To byly dnešní osobnosti Škoda. Určitě se podívejte na další videa a nezapomeňte odebírat náš kanál. Příště se budeme těšit. Ahoj! Škoda. Simply clever.